Již tradičně jsme poslední květnový víkend uspořádali kočárové závody Pohár Františka Ferdinanda de Este Benice 2016. Přihlásilo se nám 11 posádek. Posádky v sobotu absolvovali drezurní soutěž a soutěž parkouru a v neděli jsme odjeli soutěž v maratonu. Na oba dva dny nám přálo nádherné počasí a myslím si, že závody se skvěle podařily. Tuším, že to bylo už v roce 2010 s prvním italském, a to mi dal Várov. A tvář zrtáka v letošním roce jsme závod absolvovali se 4 překážkami. Chceme se dostat v nejbližších 2 letech na 7 překážek, což je to minimální počet na to, abychom mohli uspořádat mistrovství České republiky. Mistrovství světa v dalekém Portugalsku, no a právě po tomto mistrovství si ho zakoupil jakožto zkušeného koně. Zřejmě nejoblíbenější překážka jak u jezdců, tak i u diváků se stala překážka s jezírkem. My na letošní rok jsme ji rozšířili ještě o mostek, což pro ty koně je zase další zkouška jejich charakteru a odvahy. A rozšířili jsme ji ještě o další kůly, které jsou vlastně před tímto mostkem. Letošního ročníku našeho poháru Františka Ferdinanda de Este se zúčastnil Jan Exnar, který je domácí jezdec, reprezentuje hřebčín a stáj Favory Benice. Myslíme si, že tento jezdec patří k současné špičce našeho českého vozatajství a potvrdil svoji kvalitu i tím, že na letošních závodech, které jsme pořádali, Jan Exnar obsadil první místo v celkovém vyhodnocení letošních závodů na Benicích. Pro něj to byla i příprava, protože se chystá v srpnu reprezentovat hřebčín Benice na mistrovství světa ve vozatajství, které se pojede v rakouském Pýbru. Na prvním místě se umístil Honza Exnar, který reprezentuje hřebčín a statek Benice koněm generalissimus Farina. Na druhém místě se umístil Alexander Soukup s koněm Elgora a na třetím místě se umístil Jiří Kříž s koněm Castilla Cavaletto. Protože bude hodnocena ještě další soutěž. Můžu z klidného svědomí říct, že jako závody se dařily na jedničku, velmi příjemný zázemí pro závodníky, příjemná dráha. Myslím si, že všechno tak, jak má být. V podstatě celá sezóna naše je myšlena výjezdem na mistrovství světa do Rakouska a tyto závody se skvěle hodily jako výborný trénink. Můj kůň generalissimus Farina opravdu pochází z barokního statku v Benicích a není to jediný dobrý kůň.